Dobrý den, jsem Eva Zůnová a vítám vás na webináři Investiční pravidla. Proč bychom se měli vůbec zabývat základními investičními pravidly? Proč bychom se je měli učit od mala? Je to proto, abychom se v pozdějším věku vyvarovali exekucím, finanční tísni, případně neschopnosti splácet úvěry. Měli bychom se naučit pracovat s našimi financemi. Základní investiční pravidla, které se učíme od mala, jsou: neutrácíme peníze dříve, než je vyděláme, vytváříme si hranici, abychom věděli, že nemůžeme mít všechno, pomáháme v domácnosti, a to je přece normální, za to se neplatí, pouze 50% z prasátka může být použito, zbytek musí zůstat v něm. Další základní investiční pravidlo, které bychom se měli učit od mala, je dostat šanci a příležitost se finančně vyčerpat. Poučíme se tak z našich chyb. Proč dostat příležitost finančně se vyčerpat? Aby jsme věděli, jak v takovém případě máme postupovat. Když máme všeho hojnost a všeho dostatek, může se stát, když přijde nějaký tvrdý pád, že nebudeme umět s touto novou situací pracovat. Měli bychom vědět, že ne vždycky můžeme mít všechno, co se nám líbí. Naučíme se vytvořit obrázek obchodního modelu firmy. Základní princip fungování firmy. Z čeho plynou nebo budou plynout naše příjmy, příjmy naší firmy? Na čem je obchodní model postavený a kdy obchodní model vzniká? Co si představíme pod pojmem investice? Investice je jakýkoliv vklad. Můžeme říct, že jsme do toho investovali hodně času. Ekonomický subjekt, stát, podnik nebo domácnost, jednotlivec, odloží část své současné spotřeby, tedy úspor, za účelem získání budoucího užitku. Co to znamená? V současné době na každý měsíc dám na stranu nějakou částku, protože za rok si budu chtít koupit kolo třeba. Firma a stát může udělat to samé. V budoucnu budu chtít investovat, pořídit nový traktor do firmy. Budu chtít postavit ještě jednu továrnu. Odložím část své spotřeby, tedy úspor, abych v budoucnu je mohl využít. V ekonomii má slovo investice dvojí význam. Ovlivňuje agregátní poptávku a zaměstnanost a vede ke kumulaci kapitálu. Postavíme více továren, budeme schopni v budoucnu vyprodukovat více zboží. V běžné řeči se slovem investice označuje jakýkoliv vklad. Investujeme do vzdělání, investujeme do akcí dané společnosti. Můžeme říct, investoval jsem do toho hodně času. Investicí rozumíme v běžném denním rozhodování o volné části našeho kapitálu, tedy vložení aktuálního přebytku, zisku, úspor, dostatků, u nichž předpokládáme nejen jejich návratnost, ale i kladné zhodnocení. Budete mít možnost pracovat s pracovními listy k danému tématu. Pracovní listy jsou rozděleny na část individuální práce, kde jsou úkoly pro žáky, které zpracovávají žáci samostatně. A na část skupinová práce, projektová výuka. Skupinová práce, na té budou žáci pracovat v rámci hodiny nebo doma. Projektová výuka je týmová práce, která se nedá stihnout za jednu hodinu. Projektová výuka je na více hodin. V rámci pracovních listů můžou děti zpracovávat otázky na téma, co je investice. Co rozumíme pod pojmem investice? Proč máme investovat třeba do vzdělání? Co je investice do akcí společnosti? Proč máme odkládat část svých úspor pro budoucí čas? Mezi typické investice, se kterými se můžeme setkat, jsou například akcie, podílové listy podílových fondů, dluhopisy, deriváty, komodity, nemovitosti,
starožitnosti, umělecká díla. Žáci se mohou zeptat, co to akcie je. Akcie je majetkový cenný papír představující podíl na vlastnictví akciové společnosti. Akcionář vložil určitý kapitál do akciové společnosti a vzniká mu tím nějaká základní práva. Základní práva akcionáře jsou podílet se na řízení společnosti, podílet se na zisku společnosti, podílet se na likvidačním zůstatku společnosti. Samozřejmě důležitou roli hraje, kolik těch akcí ten akcionář vlastní. Akcionář se může zúčastnit valné hromady. Valná hromada je nejvyšším orgánem akciové společnosti. Dalšími orgány akciové společnosti je dozorčí rada a představenstvo. Akcie rozdělujeme na kmenové akcie, což je v podstatě obyčejná akcie bez speciálních práv, a prioritní akcie, která dává akcionáři přednost při likvidačním zůstatku a akcionáři prioritních akcí mají právo na dividendu. Dividenda je podíl na zisku té společnosti. O tom, kdy a v jaké výši bude dividenda vyplácena, rozhoduje valná hromada. Akcionáři prioritních akcí ale nemohou hlasovat na valné hromadě. Další typickou investicí, se kterou se v průběhu života setkáváme, žáci a studenti se s ní budou také setkávat, jsou podílové listy podílových fondů. Je dobré vědět, co podílový fond je. Podílový fond nemá právní subjektivitu. Je to v podstatě soubor majetku. Je to koš, který sdružuje aktiva. Podílový fond je spravován investiční společností, která je většinou akciová společnost, tedy má právní subjektivitu. Základní jednotkou je podílový list. Držitel podílových listů neboli investor se nazývá podílníkem. Podílové fondy rozdělujeme na otevřené podílové fondy a uzavřené podílové fondy. Otevřený podílový fond umožňuje podílníkovi kdykoliv podílový list odprodat zpátky podílovému fondu. Uzavřený podílový fond přikazuje podílníkovi držet podílový list po určitou dobu. Další typickou investicí, se kterou se můžeme setkat, jsou dluhopisy. Dluhopis je obligace v podstatě. Je to cenný papír, s nímž je spojeno právo na splacení určité dlužné části. Určité dlužné částky a případně vyplacení stanovených výnosů. Dluhopis tedy představuje zdroj financování, aniž by musel subjekt jít do banky a půjčit si v bance prostředky na nějaký projekt. Dluhopis neboli dlužní úpis vydává neboli emituje stát, územní samosprávný celek, kraj, obec nebo obchodní korporace, právnická osoba. Dluhopis může ale vydat i jakákoliv fyzická osoba. Podmínkou vydání dluhopisu je schválený prospekt Českou národní bankou. Prospekt je takový rodný list toho dluhopisu. V prospektu se dočteme, co je to za společnost, která vydává daný dluhopis, na jak dlouho ho vydává a jakou formou bude dluhopis potom vyplácen. Dluhopisy můžou vydávat i kraje a obce, jmenují se pak komunální dluhopisy, někdy se můžeme setkat i s pojmem municipální, municipalita, obec, kdy
emitentem, kdo vydává dluhopis, je obec, potřebuje k tomu souhlas ministerstva financí. Většinou jsou zajištěny daněmi nebo projektem. Obec vydá dluhopisy na projekt budování koupaliště. Po vybudování koupaliště začne vybírat za provoz toho koupaliště a ze zisku toho koupaliště vyplatí majitelům dluhopisů určitý výnos, úrok, poplatek za to, že si od nich formou dluhopisů půjčili peníze. Další typickou investicí, se kterou se v průběhu života můžeme setkat, tak jsou deriváty. Jsou to finanční deriváty. Derivát je vlastně smlouva mezi dvěma stranami. Jsou to většinou termínové obchody, které se obchodují na burze i mimo burzu, mezi burzovní kontrakty termínové patří futures a mezi smluvní kontrakty patří forward. Patří sem i swapové obchody a podmíněné termínové obchody, jako jsou opce. Další typickou investicí, se kterou se setkáváme v průběhu života, je komodita. Jsou komodity, nemovitosti a umělecká díla. Tři investování bychom se měli řídit investičním trojúhelníkem. Je to takzvané zlaté investiční pravidlo. Zlaté investiční pravidlo je vyjádřeno takzvaným magickým trojúhelníkem výnos, riziko, likvidita. Výnos je, kolik vydělám na té své investici za určité období, kdy tu investici držím. Riziko je, kolik mohu prodělat na té investici. Jaká je pravděpodobnost, že vydělám, za jakou dobu a kolik, a jaká je pravděpodobnost, že nevydělám. A likvidita je schopnost, za jak dlouho tu svoji investici přeměním na hotové peníze. Jednou z důležitých vlastností každé investice je vedle očekávaného zisku také míra rizika ztráty. Studenti se mohou ptát, jak velká je riziko při určité investici. Jak velkou ztrátu můžu očekávat? Když budu vybírat investici, tak investice jsou rozdělené na krátkodobé, konzervativní, střednědobé, méně konzervativní, nějaké dynamické a dlouhodobé. Tam se objevují většinou akcie, akciové fondy, které jsou nejrizikovější. Vždy záleží na daném subjektu, na dané fyzické osobě, jak psychicky je schopna dané riziko a jakou míru rizika je schopna akceptovat. Když jsem zmínila akcie jako velmi rizikové a akciové fondy, kdy je potřeba investice nejdelší, tak si řekneme, co akcie je. Akcie vydávají firmy a je to tedy podíl na společnosti. Podílový list podílového fondu. Podílové fondy vydávají podílové listy za účelem získání prostředků od malých vkladatelů. Ti však nemají právo zasahovat do hospodaření fondu. Dluhopisy jsou tedy dlužní úpisy, vydávají společnosti za účelem získání prostředků, takzvaná půjčka. Již jsem zmínila, že další typické investice, se kterými se můžou vkladatelé setkat, jsou finanční deriváty. A mezi finanční deriváty, které v dnešní době stále získávají na větší oblibě, jsou komodity. Komodita je pojem, který označuje zboží jednotné hodnoty a kvality,
Pod pojmem komodita najdeme nepřeberné množství produktů. Komodity rozdělujeme na tři základní skupiny. Mezi komodity, které zahrnujeme do skupiny energií, patří ropa, zemní plyn, propan. Pak jsou to kovy, z nichž nejznámější je zlato, stříbro, platina a měď. Zemědělské produkty, jako je pšenice, kukuřice, rýže, soja, kakao, maso, cukr, bavlna. A další typickou komoditou je maso a dobytek. Obchoduje se s mraženým masem, s vepřovým masem, s telatama. Co je důležité ještě vědět při obchodování s komoditama, tak je to, jak vlastně komodity vznikly. Komodity vznikly nebo mají historii už v barterovém obchodu, ve směném obchodu, kdy pěstitel rýže, pšenice domluvil s odběratelem, že mu dodá po nějaké době pšenici za určitou sumu. Později na to začaly vznikat smlouvy. Dá se samozřejmě i spekulovat, jestli půjde cena pšenice, kukuřice, rýže nahoru. V případě, že domluvím cenu dopředu a obchod se uskuteční po nějaké době, za 2-3 měsíce, tak když se cena dané komodity navýší, tak já jsem na tom vydělal, protože jsem si domluvil určitou cenu již na začátku obchodu, pokud naopak klesne a já jsem si domluvil cenu vyšší, tak na tom prodělám. Další investicí, se kterou se můžeme setkat, tak je investice do nemovitosti. Nemovitost je stavba nebo pozemek, která je pevně spjatá se zemí. Investice do nemovitosti nazývá se výnosová nemovitost. Můžeme tedy investovat do koupy bytové jednotky k pronájmu, nebo můžeme investovat do koupy bytového domu s několika bytovými jednotkami a ty budeme pronajímat, nebo je to koupě průmyslové nemovitosti z obchody. Výnosová nemovitost nám tvoří pasivní příjem, příjem z pronájmu, takzvanou rentu. Je to velmi typická investice, velmi rozšířená investice, velmi oblíbená investice, i proto, že ceny nemovitostí v podstatě dlouhodobě drží nějaký svůj standard. Nestává se příliš často, že by tam byly velké výkyvy, tak jak se může stát u finančních investic. Když budeme například investovat do akcií, můžeme nakoupit akcie určité společnosti, přihodí se nějaká neočekávaná situace, akcie té společnosti se propadnou. Může dlouho trvat, než se cena akcí dané společnosti dostane zase na původní částku, za kterou my jsme akcii koupili, a ještě déle může trvat, než se cena akcí zvýší tak, aby pro nás tam byl nějaký zisk. Proto se investice do akcí doporučuje na delší dobu. Další investicí, která nám v podstatě tvoří pasivní příjem, jsou umělecká díla. Tady by se dalo použít pro studenty na téma diskuze nad tématem, jaký je rozdíl mezi aktivním příjmem a pasivním příjmem. Co je pasivní příjem a jaké typy pasivního příjmu jsou žáci a studenti schopni vyjmenovat. Může to být i individuální práce, můžou skupinovou prací na tématem diskutovat. Vedle nemovitostí a uměleckých děl patří mezi cenné hmotné předměty, do kterých lze investovat a považují se často za méně rizikové než investice do cenných papírů,
je investiční zlato, investiční stříbro a investiční diamanty. Obecně, když si koupím zlatý přívěšek nebo zlatý prstýnek, tak je to investice do zlata. Investiční zlato a investiční stříbro někdy se používá i pojem technické stříbro, je investice buď v korunách nebo v eurech a nakupuji investiční zlato formou plíšků, cihliček, to samé stříbro. Investiční diamanty, není diamant zasazený do nějakého kovu zlatého třeba, ale je to klasický diamant plíšek. Investice do těchto cenných předmětů mají docela velké výkyvy. Zlato hodně reaguje na ceny trhu a může se stát, že tak, jak zlato vyskočilo nahoru cenově, tak rychle může spadnout dolů. Tady se doporučuje investice do stříbra. Stříbro dlouhodobě drží nějakou cenu na trhu, nejsou tam tak velké výkyvy. Než začnu investovat, měla bych se zamyslet, proč chci investovat, jak naložit s vhodným portfoliem, do kterých instrumentů budu investovat, tak, abych se nedostala do potíží a neinvestovala jsem pouze do rizikových instrumentů, je potřeba rozložit riziko. A samozřejmě ideálně bez daní a pravidelně. Proč pravidelná investice? Budou se ptát žáci a studenti, je lepší jednorázově uložit nějakou sumu peněz do akcí, dluhopisů či do fondů, anebo je lepší pravidelně odkládat každý měsíc. Na začátku prezentace jsme si říkali, že investice je odklad nějaké části svých prostředků, úspor, pravidelné odkládání, tak abych v budoucnu si mohla pořídit to, na co nemám teď aktuálně z té jedné výplaty, ale samozřejmě můžu jednorázově odložit i větší sumu a čekat, až ta větší suma mi vydělá nějaké peníze navíc, až z nich budu mít nějaký výnos. Proč je ale dobré investovat pravidelně? Když odložím celou částku najednou, může se stát, že dojde k nějaké situaci na finančních trzích, která tu moji investici jednorázově znehodnotí. Opticky to pak vypadá tak, že když jsem vložila 100 000 korun, dojde k propadu na finančních trzích, tak se mi ukáže, že můj aktuální stav investice je 80 000. Bude to vypadat, že jsem v tu chvíli 20 000 prodělala. Zase nějakou dobu bude trvat, než se finanční trhy vrátí do své původní polohy a mně se vrátí ten propad v těch korunách tak, abych opticky viděla tu částku těch 100 000, kterou jsem investovala. Tento proces může trvat půl roku, může trvat rok, může se stát, že může trvat i déle. Když ale investuji pravidelně, každý měsíc odložím těch svých úspor třeba 1000 korun a budu investovat formou nějakých podílových fondů, o kterých jsme si říkali, že jsou dneska velmi populární, tak pokaždé nakupuju nějaké podíly. Jsem podílníkem toho fondu, nakupuji nějaké podíly a jednotky a každá ta jednotka stojí nějakou částku peněz. A já když koupím 3 podílové listy nebo 3 podílové jednotky, tak jeden měsíc se trefím, že za každou tu podílovou jednotku dám 10 korun,
Druhý měsíc se trefím, protože se finanční trhy neustále hýbou, že za každou podílovou jednotku dám 5 korun. Třetí měsíc se trefím, že za každou podílovou jednotku dám 15 korun. Když budu každý měsíc odkládat 1000 korun, tak za těch 1000 korun každý měsíc koupím jiný počet podílových jednotek. V momentě, kdy trhy půjdou dolů, tak já za těch svých 1000 korun koupím více podílových jednotek, budu tedy vydělávat na propadu finančního trhu. Je to pro mě tedy výhodnější. Proč bez daní? Budou se ptát, daně platíme ze všeho, neustále daň z příjmu se platí. Finanční trhy nebo investice do finančních investic umožňuje klientovi, fyzické osobě, nezaplatit daň ze zisku. Daň ze zisku se platí, daň z příjmu se platí, daň ze zisku, když uložím peníze na terminovaný vklad do banky a banka má 1% úrokovou sazbu roční a připisuje úroky každé 3 měsíce, každé čtvrtletí, tak každé 3 měsíce mi ještě strhne z toho úroku, který dostanu od té banky, 15%. Daň ze zisku. Nemusím už já to potom zvlášť dodaňovat, nicméně každý měsíc zaplatím 15%. Když půjde klient formou investic do nějakých fondů anebo do akcí a tu svoji investici bude držet déle jak 3 roky, nemusí platit daň ze zisku. Daň ze zisku nemusí platit, ani když ten zisk bude menší jak 100 000 korun. Při pravidelné investici každý měsíc investor odloží 500 korun do konzervativních fondů třeba a ten zisk na konci té jeho investice nebude vyšší jak 100 000 korun, tak nemusí danit ten zisk. Co je to investovat s vhodným portfoliem? To je v podstatě rozložení těch svých investic. Jak dlouho chci investovat, do jakých instrumentů chci investovat. Je dobrý nakombinovat investici tak, aby investici měl klient v tom svém portfoliu, jak konzervativní instrumenty, střednědobé instrumenty, dlouhodobé, aby tam měl třeba akcie určitých firm, aby tam měl dluhopisy státní nebo korporátní. A to samé i s tím rozloženým rizikem. To úzce souvisí s tím hodným portfoliem. Děkuji za pozornost.